Já vás vítám dalšího dílu na hru The Last of Us Part 2, tady jsme to minulé epizodě ukončili a já jsem si tady všimnul, že tamhle máme nějaký špatný vykreslování, vám to teď hned ukážu. Jedná se o to, že je tam černo, tamhle v té díře. A teď, když půjdeme takhle sem. Jo, tak hele, se to najednou vykreslí. Najednou tady, tady a tam. Teď, když půjdu zase dál. Jo, vidíte? A možná, že i ta budova, ne? Kouknu se. Jo, trošičku to tady zlobí. No, nevadí. Stále ta hra je pěkná, nic neříkám, jo. Jenom prostě, že jsem si tady takhle jako chodil a najednou mi to tady problikávalo a toho si samozřejmě hned všimnete. Já jsem si jistý, jestli můžu chodit tady takhle v křoví a jestli tady něco najdu nebo ne. Tady jsem úplně poprvý, ale... Vypadá to, že nic tady není, ale občas se může poštěstit, že tady něco může být skrytýho. A teďko nemůžu ven. Dobrý. Ne, ještě ne. A sakra, já jsem se tady kousnul tak trošku. Tak, co pak tady máme? Recognize anyone? No. They're too old. The group that came to Jackson would have been kids. Takže kde se jako momentálně nacházíme, já vám to ukážu. Momentálně jsme tady v Seattlu a snažíme se dostat třeba i takhle sem do toho otazníku a máme najít benzín, aby jsme mohli otevřít bránu. Tak tady se jako protáhnu. Co si zapíšeš? Mapová lokace, OK. Looks like that's everything over here. Jo, tady si to můžeme vylepšit. Já to tady ještě projdu. I haven't seen one of these in a while. Co tady napsáno? Umístěte hrot přístroje proti odhalené kůži, zatlačte na přístroj, dokud necvakne, podržte přístroj 3 sekundy na místě a přeštěte výsledek na centrálním displeji. OK. Tak, munice do brokovnice. Tady to si tady ještě prohledám a půjdeme na nějakou tu modernizaci se podívat. Co bychom tak mohli vylepšit? Já bych byl pro nějak trošku investovat do toho revolveru. Revolver je strašně fajn zbraň. A ke zpětnému rázu to nabíjení trošku pomalejší, ale kdybychom měli aspoň nějaký náboje, ale moc jich nemáme, takže nemáme ani co nabíjet. Ale co tady dáme? 50, to tady chybí nám jeden na to, aby jsme to trošku lépe modernizovali, ale plus 40% poškození a plus 25% přesnosti a stojí to 70. Poškození výměnou hlavně zajistíte projektilům vyšší účinnost. OK, dáme tohle. Vypadá to dobře. Zní to dobře. Tak, jsme ready. No tak jako musím říct teda, že to je strašně drahý. Ale jako, ty hlavičky půjdou sami. Možná. Nesmí se nikdo hejbat, aby dostali hlavičky. Tak, obrázek. Co pak to tady máme za obrázek? Damn. Another day in paradise. My si to namalujeme taky. My jsme namalovali koně, že jo, určitě. Moc se hýbeš, třpitko. No jasný. Takže jsme malovali třpitku. Shimmer. Tak a teď si vybereme.
Jestli projdeme tady to asi, když už jsme tady nahoře. This must be the music shop. Man, imagine this place when everything was intact. They got a bunch of records here. The Sleek Habit. The Sick Habit. Close enough. Okay. We only listened to it like 100 times together. I was only listening to it because I thought you were cute. Tak, půjdeme se nejdřív podívat ještě sem. Ale tady něco je, tady něco je. Kolik máme těch kravin, protože mě tak jako napadlo, že bychom se mohli vrátit jako k tomu ponku. Nebo jak se to jmenuje. A něco si ještě vylepšit, ale... Nebo to můžeme nechat na příště, počkej. No to vím. Ale kartička. Jo. Já jsem se chtěl ale podívat. Oh, Dina jde hrát, takže zacpěte si uši. Oh, wow, That was an interesting beat. Excuse me. I am a natural. Admit it. I love you. Whatever. We're starting a band. How about you be my groupie? Your what? Well, okay. Bands apparently had these hardcore fans that would just follow them around. Isn't that what I'm already doing? I guess so. Mm-hmm. Tak se tady ještě pořádně prohledáme. Mhm. Tak a půjdeme ještě nahoru, jo? Já si myslím, že tady odsud je to už všechno. Tak jo, nic jiného tady není, než jenom toto. Jedna z mých oblíbených částí hry. What was that? Nothing. Well, nothing sure sounds nice. Remember that night by the bonfire? Yeah. To say, I'll say it anyway.
You should have kissed me then. I wanted to. Me too. All right. We should keep moving. Yeah. Moc, moc hezký. Tak jo, počkej, kam se vydáme? Já jsem se chtěl podívat, kolik máme těch... nevím, kde to je přesně napsaný, jo? To je asi jedno. Počkej, obě tady ty věci máme hotový. Jo, ona to přeškrtává, ty otazníky, OK. Takže teď už jenom takhle jako vpřed. Já se ještě podívám teda sem, kolik teda máme těch... Jak se to jmenuje, jo? Ono mi to tady řeknou, určitě. Jsou to jako součástky, nebo... Co to sbíráme tady tu? Máme 22, takže nemáme ani na jedno. No, nevidím to tady. Jak se to jmenuje? Asi součástky, já nevím. Tak, vezmeme to asi také tudy. Help me out here. Maybe we can get in that way. Ale jo, já jsem jenom tady koukal na tajto. Oh, haleme se. Západ 2. Gate West 2. Where are you going? There's something back here. Use gate code. OK. Tady nic. Škoda. Tak, já se podívám do toho. Ne mapa, ale kódy.
0451. Doufám, že jsem koukal správně. Yep. Oh shit. That was some good scavenging. A máme další. Další lokace dokončena. Tak, můžeme jít. Tak jo, já to projdu ještě tamhle do toho obchodu. Hey, I think I found the courthouse. How can you tell? See that sign up there? On the building that says courthouse? Jo, to vidím. Well, nice work, detective. Mark this place on the map. Tak to doběhneme. Není zas tak daleko. Není tady nic. Prosím. Není. Nevadí. Taky pěkná schovka tady. Nazdar Davisy, zkus se v našich starých ukrytech mrknout po zásobách. Vím, že to třeba bude na nic, ale pomůže nám všechno. Pober, co uneseš a sejdeme se v Sereveně a ten benzín neřeš. Postaráme se o to. Mike. Wasn't Joel all about coffee? Kidding me? He'd trade half his stuff for a bag of beans. I never got it. Tastes like burnt shit. Thank you. Acquired taste, my ass. Tak, uděláme to takhle. Pojď. You okay? Kde jsi? Yeah. How do they get inside these places? I don't know. I hate that shit. Oh, Dino, co jsi udělala? Ty jsi... A sama? To jsi udělala ty? Sikulka, no. Pasák. Normálně, tyhle NPCčka, tyhle zabije zombíka místo mě. Takhle rychle. Normálně, tyhle ty NPCčka, tyhle vždycky do toho bouchaj, tyhle střílej a ono hovno. Co je to? Barkos. Nějaký klíč od něčeho. Says Barkos on it. What do you think it's for? No clue. Let's keep an eye out. Might be worth checking out. A počkej. Nevím, kde by to mohlo být.
Já vím, že se tam furt ukazuje ta značka tamhle vzadu, ale teďko na ní nemám čas. Možná bychom mohli, jelikož je tady alkohol, tak bychom mohli vyrobit lékárničku ještě nějakou. Nebo molotov? Kolik toho tady máme? Já vyrobím molotov. Lékárničku možná taky. Tak, všechno to poberu. A tady jsme asi skončili. Na tadyto místě. We cleared this place out. A teď půjdeme... Počkej, já potřebuji mapu. Teď půjdeme... Takhle sem do tady toho soudu. Ale určitě hlavním chodem to nepůjde. Bude to mít nějaký ale. Takže tam půjdeme i nudy. Hear that? I hear it. Infected. It's coming from the courthouse. This is gonna suck, isn't it? At least we're ready for him. Tak, co tady máme? Derek měl minulý týden co dělat s rozbitým oknem, kdybychom ho urychleně nedostali do Severeny, přišel by o nohu, tak jsem rovnou obešel pár stanovišť ve městě a zašel v nich nějaký zásoby pro budoucí naléhavý případy, zlomený nohy, nakažený, Derekovi kraviny a tak dále. Když už tam máš stejně cestu, můžeš dovybavit skrýž na stanovišti Západ 2, Brána už roky nefunguje, ale kombinace je stejná jako starý kód Západu 2. Tam jsme to už vybrali. Děkuji moc. Tak tady jsou taky nějaký poklady. Tak nejsem si jistý, jestli jsem tady na tadyto místě někdy byl. Ale nepamatuju si. Tady to opravdu... Si nepamatuju. To je taky nic. Tak já se ještě podívám také sem. Tady totiž ještě mi ukazoval se otazník u nějaký autobusové zastávky. Já se musím podívat, je to sem. Jo, tady. Tak a ono to bude někde tady. Asi. I když tady není autobusová zastávka ani nic, ale... To bude asi tohle. Já mám klíč. Oh shit. I got it. Let's see what we got in here. Radši si vezmu flašku, aby jsme omráčili někoho. Radši se skrčím. What the hell is this place? Some kind of WLF something. Vypadá, že tady nikdo není. Ty jo, super. Myslíš si, že jsme ovce, vycintetisáky. WLF propaganda. Reminds me of the Fireflies in Boston. In New Mexico we had these guys called the Ravens. Protectors of the Constitution, they called themselves. What was their deal? Ex-Fedra types who thought Fedra had too many rules. They ran protection rackets, they took multiple wives. Great dudes. Ugh, yikes. Yeah.
Všechno to tady vezmem. Když už hrajeme na tu těžkou obtížnost, tak se opravdu mile rád vybavím. Já jsem se rád vybavoval, i když jsme prostě měli málo. Malou obtížnost nebo normální. Tak, vybavit. Goonian Ghost would have loved this. Tak, super. Teďko můžeme takhle střídat zbraně. Nemusíme je vytahovat z batohu. Who? They were these feral cats I had before I came to Jackson. But they didn't seem to want to leave with us, so I miss those scratchy little shits sometimes. You have any pets? Nah, it was never really my thing. Oh, maybe when we're done with all this, we can get a nice little creature to take care of. All right, deal. Tak jo, to je tady všechno. Co jsme to tady jo, počkej. Jsem se chtěl podívat na tu tabuli. What's this? These are plans to hit a Fedra convoy. This place must be old. Yeah. I don't think anybody's been here in years. We could take a look. Počkej, knihovna. Jo, tady vlastně ten konvoj. Jo, já už vím, kde to je. Tam se musíme taky podívat, ale až při zpáteční cestě, až budeme z toho soudu pryč. Tak, tady jsme konkrétně kde? Takový na rozcestí tady trošku. Tak, teď konkrétně půjdeme asi už do toho soudu. Ať to nějak nezdržujem. To ty detaily, podívejte se, jak nám ještě ten hajzl z toho z té nádrže na benzín, že jo, jak nám čuhá tady z batohu. To je cool, ty detaily. Tak jo, když sem půjdeme, tak není cesty zpět, musíme to dodělat. Tak mi držte palce a to zvládnem, protože tam budou samozřejmě nakažený. Já ani nemluvím. Kudy já to teď vezmu? Já se ještě podívám tak a sem, jestli tady něco není. Tak jako schovanýho. Ne, vypadá to, že ne. Tamhle jeden, ten se nehejbe.
Tak, jak na tebe? Kudy ty chodíš? Oh. Heads up! Dina, postarej se. Pojď. To jsem ale šikovnej. Já nevím, kolik jich tady ještě je. Asi nikdo, co? Jsme tady přece jenom nakonec stříleli, že jo? Já si myslím, že jsme to asi i tady probrali docela. Že tady už nic není. Nic tady nevidím, takže půjdeme dál. Hey, little help. Coming. You ever been to a courthouse before? Nope. You're telling me you never got in trouble back in Boston? Oh, I got in trouble. But never landed in a courthouse. Samozřejmě, že nic. Come on. Baterka, ať nedělá problémy. Tak to budeme se udělat takhle. Ale to jsem nechtěl. O, trezor. Nezapomeňte veškeré předměty zkonfiskované podezřelým patří pod zámek do kanceláře. Kód je 860722. A je tady mačeta. 860722. Samozřejmě, že to funguje, když to dělám já. Tak, tady se koukneme ještě sem. A tady něco je, nějaký čtení. Tak. What's that? Old to-do list. Nic zajímavého. Jo, to se dalo ještě obrátit. A to už jedno. This might come in handy. Papírek. Možná něco důležitého, nebo ne? Pouze pro úřední použití. This guy was a Fedra commander or something. They were losing to the WLF and trying to escape.
How big is this group if they were able to beat the army? Well, you don't need a lot if you're that vicious. We need to be careful. Let's just be smart about it. Okay, Jesse. Whoa, whoa, whoa. Velfa vítězí město každým dnem padne a jestli neodejdeš z Fedry, tak ti dokážu zaručit bezpečnost. Donedávna jsem nějak chápala, proč se jich tak držíš, ale po tom čtvrtečním masakru na tržiště už vážně nerozumím, jak nás můžeš s klidnou tváří nazývat pošetilými vrahy. Ti lidé se jen snažili získat trochu jídla pro své rodiny a dnes začali lidi vyhánět za pobuřování. To je rozsudek smrti. Teď poslouchej, ještě máš čas, zaručím se za tebe, přijď za mnou v pátek ve 2 ráno, Kruston Coffee, sám ukaž se tam, prosím, vím, že to nebude příjemné, ale je to jediná možnost, tvá přítelkyně Sandra. Brought it on yourself, I guess. Fedra soldiers. Check out that wall. They were executed. Jesus. They weren't just executed. They shot them to pieces. Maybe bullets weren't scarce yet. Maybe they deserved it. Maybe. Parking garage. Well, the gas is in there, right? Well, that's what the note said. Well, let's get down there. Careful. To asi bylo skočit tam, že jo? Co to teda bylo? No, tak já si vyrobím ještě molotov. Trochu to tady ještě prohledám. Oh. Ty něco máš. I'm not climbing back up over here. Gasoline. Our luck's changing. Don't you jinx us. To opravdu si vzala jenom tak jako málo, jenom tak jako ucmrdnutí. The fuck Fedra Gate is calling to us. Now, how do we get out of here? Oh. Dina. Coming. Okay, let go.
Good job, babe. Thanks. Okay. Gate. Hey, you nervous at all? Onward, Shimmer. They seem more organized than I expected. Doesn't change anything for me. Just means we have to be more careful. At least they don't know we're coming for them. Exactly. We're gonna be okay. I know. All right. We should get back to the Fuck Fedra gate before we lose the day. Yeah. See if we can find those WLF at the Serovina. To většinou ty mrtvoly mají u sebe něco, ale tady v tom případě to asi neplatí. Takže půjdeme zpátky na koně. A musím se dostat takhle sem dolů. Protože tady takhle přepadli ten konvoj. No, jsem se tady seknul, dobře. Já to takhle obejdu. This guy was an officer. Traveling in a ration truck? Trying to hide, maybe? Unsuccessfully. Yeah, sure looks that way. No a něco málo tady je. Všechno je na místě, budeme čekat, jakmile zadržíme konvoj a zajmeme všechny důstojníky Fedra, můžeš opustit svou pozici a přidat se k nám. Vím, že jsi podstoupil řadu rizik a žil v neustálém strachu z odhalení, věz, že si tvé oddanosti naší věci ceníme. Tak, víc tady není. Tak já si myslím, že máme úplně všechny ty otazníky hotový. A můžeme teda vzít koně a jít dál. Tady ještě trochu projdu. Asi náhodou jsem tady na něco nezapomněl, víte co? Ono stačí jenom, abyste se... Should we get this gas back to the Fuck Fedra gate? Yeah. A počkej, počkej. Tady to vypadá nahoře, že by tady něco mohlo být. Ale jak se tam dostat? Nejsem si jistý. A nebo to taky nic není. Jako to nevyskočím prostě. Já si myslím, že asi se tam nedá nijak dostat. Nevadí, ale vypadalo to jako když by tam mohly být nějaký zásoby. Was an adventure. Haven't found any of them yet. Hey, it's a big city. We barely started looking. Yeah, I know. I just thought we'd see one of them by now. Here we go.
I got it. You put in the code. Ježiš, no jo, kód. Hey, these old generators are pretty finicky, so it might take you a few tries of... Oh. Sorry, go on. Nothing. Jízda 2. O 5 3 4 5. It worked. Well, no welcoming committee, or they're just waiting for us. Let's look for a way in. Keep an eye on those windows. Tam nic v kufru. Wolf. WLF. I get it. Oh yeah. That makes sense. Dobře, tady nic, ale počkej. Ne, to je zamčený, ale... Jo. Já si myslím, že se tady zaťukává nějaký kód, ono to trošku... klamalo. Musíme se tam nějak dostat. Tady taky nic. You see that? Infected just hopped that fence. Oh, means we can get in that way. Shouldn't we hear gunshots or something? I don't know what's going on. Tady je něco špatně, že jo? Tak, přepnu si to tady na revolver. Myslím, že je dobrý nápad. Uf, zvládli jsme to. Tamten mě málem viděl. To by nebylo fajné. Jedině takhle. Několik much jednou ranou.
This one's fresh. And he's got one of those wolf patches. Tohle nevypadá úplně k světu. That's good, right? Those fuckers who killed Joel got taken out by some random infected. Then they'd still be dead, Ellie. I'm not sure that's justice. Might as well grab what we can while we're here. Whew. Aspoň jsme nevyplýtvali náboje, musíte uznat, že to bylo dobrý. Tak já se podívám ještě sem, jestli tady něco není, protože tady jsem si dával pozor, aby mě někdo neviděl, ale jo, každá munice se hodí, úplně každá. Tak a my asi půjdeme do patra, to tak vypadalo. You recognize him? No. Maybe someone else killed these guys. The infected just wandered in. Ty jo, dobrý věci tady jsou. Hadry. Taky určitě něco. Nebude, no, dobře. Hey, found their gas. Well, if we need any more, we know where to get it. No, to je docela dost benzínu. Recognize this one either. Výcvikové manuály vám odhalí nové možnosti modernizace. Ne mapu. Tak, máme to tady. Můžeme si tady odemknout výrobu tlumiče, anebo rychlejší tvorba předmětu, to tak úplně nepotřebujeme. Navýšuje maximálně zdraví, to je 60, takže nám zbyde 31. To stojí 20. Výroba dýmovnice, to stojí 40. Akorát na té revolver si nemůžu vyrobit tlumič, takže to asi dáme zatím bez toho. Tak si dáme 40 k tady tomu, aby jsme potom mohli... Jo, ale jo, ono to stojí 60, tak nic, dobrý. To jsme nedomysleli. A počkej. Plus 18 tady těch hajzlů. Jo, teď už na to máme, dobrý. Nic? Dobře. Taky nic. Nějaký čtení. Sobota 29. březen. Údaj proti stanovišti Fedra nám vyšel, zabili jsme nejméně 3 z těch jejich grázlů. A my máme jen pár zraněných. Po ztrátách, které jsme utrpěli, to byl dobrý pocit. Té noci jsme si zvolili i Saka
Isaaca, nebo jak se to vyslovuje, za nového velitele. Bylo to trochu kontroverzní setkání, okamžitá poprava těch vězňů se řadě lidí nelíbila, ale mě to vyhovovalo. Dokáže konat obtížný rozhodnutí. Pátek 4. dubna jsem kurva vyštěvenej, ale nese to ovoce. Během několika posledních dní se nám přihlásilo 8 nových rekrutů a 6 z nich dezertovalo z Fedry. Isaacovi pokyny evidentně zabírají, buď ty, anebo všechny ty letáky. Lidi nás teď berou vážně, konečně začínají chápat VLF jako skutečnou alternativu, vykopeme ty fašistický svině pryč a začneme budovat na základech, co nám tu položili Emma a s Jasonem. Krásný čteníčko, ty vole. Hala, hala, hala. Tak, další. Sběratelská kartička. Páska. Je, jsme skončili. Dobře. Hadry tady nebudou, dobře, tak ne. Tady taky nic, ještě kouknu tak sem. Nic, ok. There's another one over here. I don't recognize him. He was using them against each other. How? Joel told me about this. You ask this guy a question, but you don't make him say it, you make him write it down. And then you ask this guy, and if the facts match, you're telling the truth. If not... You fuck him up? Yeah. East one. Another gate code? Looks like it. This just happened, though. He can't be far off. Yeah. Tak, můžu to tady ještě projít? Yeah. No, pěkně jako zmordoval. A počkej, tady něco je. A kladivo, akorát, že to má 4 údery a my momentálně máme ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže vyměnit to mačetu za kladivo je v podstatě největší kravina. Tak teď konkám. OK. Tak tedy tudy. I know you said Tommy had a rough past, but fuck. I know. Are you okay? It wasn't pretty.
I don't want you to think bad of Tommy. Ellie, if I had my sister's killers tied to a chair, I'd do worse. I hear you. Je důležité, abyste to tam vybrali od začátku až do konce úplně všechno, protože po druhý už to tam nemůžete navštívit. Prostě tady zmizí, nebo někam odjela ta kravina, nebo nevím co. Asi tohle. Jo, najednou z ničeho nic už to tady není a nedostanete se na to místo, takže je opravdu důležité, abyste to tam probrali co nejvíce. Jo? To je jen takový jako tip. Není cesty zpět. You get the generator. I'll open the gate. Hmm. You remember the code? The one written in blood? Yeah. Got it. And I got this. Big question though. Where does this take us? I say we find shelter and we set up camp. Maybe somewhere high up so we can scope out the area. I like that idea. Okay. Let's look for an open building. Preferably with no infected. Or WLF. Wolves. Whatever. I still have some of those almond things left if you're hungry. Not really. You should eat something. Oh my god. What? I sounded like my mom just now. I'll be fine. No. My to tady asi budeme muset teda ukončit. Protože už máme konec epizody, už to máme hodinu. Takže děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky. Pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu. Tak se zatím mějte a čau čau.